Pohoda, babí léto a burčák. Tak zní podtitul Valtického cyklobraní, jehož letošní ročník se odehrával přesně podle tohoto mota. Závod je určen pro všechny milovníky pohybu na kole a také pro ty, kteří si rádi pochutnají na sklence dobrého vína nebo burčáku. A právě s vínem bylo spojeno překvapení 7. ročníku. Valtické cyklobraní startovalo a zároveň také končilo v Château Valtice, které poskytlo příjemné zázemí pro všechny účastníky závodu. Máme hlavně 50-kilometrovou trasu a k tomu máme poloviční, která je pohodová. Taky se tak jmenuje. Ta dlouhá je burčáková, protože máme burčák v září, a ta krátká je pohodová. A do toho děláme i dětské závody. Mezi Lednici a Valticemi to všichni dobře známe na kolech. A vždycky jsme přemýšleli, jak tomu pomoct, aby jakoby lidi organizovaně poznali tady ty krásy toho našeho vinařského kraje. A před nějakými 8 lety jsme si sedli, napsali to, pár prvních let jsme byli součástí jednoho národního seriálu, teď jsme součástí jiného seriálu, ale furt se tomu věnujeme, je to velká srdcařina, aby jsme ukázali lidem, jaký je krásný pohled na Lednicko-valtický areál ze sedla kola. Kolik závodníků se účastní závodu? Počítáme to ve stovkách, letos se jdeme někde k 500. Já ty přesná čísla ještě nevím, protože celý den tady lítám okolo, ale zhruba do 500 lidí. Máme takovou novinku, že první 3 roky jsme měli vždycky zázemí závodu v krásném zámeckém parku, pak na nádherné louce u místního belvedéru, ale od letoška jsme tady u té krásné vinařské stodoly vlastně ve Vinohradech Valtice, protože se podařilo tady takovou krásu vybudovat a my si říkáme, že to je přesně to, co chceme lidem ukázat. Kolo, víno, krásné zázemí a hlavně se to lidem moc líbí. Kudy vede trasa? A i to je důvod, proč jsme ve Vinohradech Valtice a u vinařské stodoly, protože máme vlastně hned jsme u kopce Rajsna, takže lidi vedeme a účastníky, ta trasa vede nahoru do kopce Vinohrady, k nádherné kolonádě. Od kolonády jedeme z kopce dolů, takovou trasu, kterou lidi moc neznají, pak se zase vracíme kopcem nahoru, využíváme hodně Vinohrady, knížecí vyhlídku a trošku se míjíme potkáváme i se stezkou nebo s trasou stezky bosou nohou a vlastně tak nějak se snažíme jakoby v nějakých konsekvencích ten závod jakoby ukázat lidem. Hodně Vinohradů. Valtické cyklobraní je určeno pro cyklisty každého věku a tak první na startu stanuli závodníci dětských kategorií. Jedna! Je to tady, tohle bude hodně divoký dojezd. Ježíš, to už je zas malý kolonání, taťko. Tam je malý rozhovor mezi předním... Letošní ročník cyklobraní už je 7. ročníkem a město vždy v předchozích 6 ročníků podporovalo, jak finančně, tak i materiálně, technické služby spolupracovaly. Takže stavíme se pozitivně, protože v tom vidíme propagaci Lednicko-valtického areálu, našeho města. Podmínky pro cyklistiku, cykloturistiku jsou zde ideální. Lednicko-valtický areál je jedno z nejkrásnějších míst České republiky a opravdu je na co se dívat a kudy jezdit. Hlavní závod odstartoval v 11 hodin dopoledne a cyklisté si tak mohli projet burčákovou a pohodovou trasu a také si prohlédnout krásy valtického okolí. 3, 2, 1. To krásný dlouhý zvuk, jak vábení jelenů, na ty taky bacha. Na Jižní Moravě jich je hodně. Jestli jste se chtěli vysednout Pirel, prosím vás, tak teď ne až po dojezdu, i když by se možná hodil na cestě. Tak, děkujem. Jedním ze závodníků měl být také horolezec Jan Trávníček, který se pro úraz nakonec nemohl zúčastnit. Ovšem cyklobraní si ani tak nenechal ujít. Ty horolezecké začátky to už je hrozně dávno, to jsem byl asi takhle prťavej, možná takhle. Kamarádi nám vzali do hor, no, nebo spíš tatínkové našich kamarádů prostě nám umožnili to se podívat poprvé do Alpne, tak se otevřely hranice a už mi to zůstalo potom. No. Akorát se to tak měnilo mezi sportovním lezením, třeba ferátama, a teď později vlastně na starý kolena začínám dělat ty nejvyšší hory, no, ty 8000. Já to mám teď trošinku malinko jinak nastavený, no, že si užívám života, tyjo, a samozřejmě asi se ptáte na to, co jsem jako vylezl nebo vyšlapal na těch kopců, tak asi nejznámější a asi nejtěžší je Annapurna a K2, no. Oba ty kopce byly s Radkem Jarošem vlastně. Vy jste se původně měl tady účastnit i cyklistického závodu, jaký máte vztah ke kolům? No, kladnej. A ještě tady to máte jako super, protože jsou tady roviny, že jo. Já jsem přijel ze západních Čech, jako z Plzně, tak tam máme víc těch kopečků, ale tady by se mi to hodně líbilo, ale bohužel teda zdravotní stav mi nedovolil jsem po operaci, takže mi nedovolil se zúčastnit k závodu. Cyklobraní se také pyšní bohatým doprovodným programem, na kterém si pořadatelé dávají každoročně záležet. Začali jsme dělat soutěž ve šlapání hroznou, kterou tak hezky nazýváme o nejlepší šlapku, protože šlapeme na kole, máme šlapátka na kolách a šlapeme hrozně. Nic víc v tom prosím nehledejte. A je to velmi jakoby vděčná soutěž, protože lidi, obzvláště kteří nejsou z Moravy, tak si to užívají prostě a zjišťují, kolik jak je třeba makat, aby našlapali ten mošt toho z těch hroznů. Letošní ročník závodu také ozvláštnila autogramiáda hlavních protagonistů filmu Bajkeři. Ti přijeli podpořit závod, aby společně s pořadateli ukázali, že kolo je super sportovní záležitost také pro mladé lidi. Já jsem teď nedávno, nevím komu jsem to přesně říkal, že práce s Martinem Kopem byla jedna z nejhezčích spolupráci, co jsem s kýmkoliv jsem dělal z minulosti. No. Jako moc hezká práce. Když tam máte správný lidi kolem sebe, tak vlastně všechno jde, jak má jít a jde to v pořádku. Samozřejmě prvních pár dní mě bolelo pozadí z toho kola, nicméně potom se to jako rozjelo a bylo to dobrý, v pořádku. A nacházíme se na Jižní Moravě, je tady vlastně cyklobraní, potom vinobraní v Mikulově. Jaký máte vztah k vínu? Máte nějaké oblíbené víno? Já jsem pivař, já si čuchnu k vínu a řeknu, hezký, ale jako samozřejmě víno od Vicana jedině. Celé vy jste známa především jako zpěvačka, v posledních letech nabíráte i filmové zkušenosti, jak se vám líbí před kamerou? Baví mě to, já jsem občas aj dosť nervózna, lebo oproti mojim kolegom hercom tak nie som až taká skúsená, ale zase z druhej strany mňa to aj veľmi baví a láka, takže práve preto sa stávajú takéto, berem takéto ponuky teda. Jak se vám líbila spolupráce s režisérem Martinem Koppem? Výborné to bolo. Martin je, prajem každému hercovi, aby mal režiséra ako je Martin Kopp. Výborný, profesionálny, milý a zároveň vždy si dal čas, aby nám vysvetlil presne, čo od nás chcel v rámci výkonu před kamerou a zároveň se kamera chtěl s námi za kamerou, takže mali jsme velké štěstí mít takého úžasného režisera. Mohla byste nám přiblížit postavu, kterou tam hrajete? Určitě, moje postava se volá Hanka, je to jediná Slovenka v skupině českých bab, které jsou na cyklistovém soustředění v české přírodě a vlastně oni jsou původně rychlobrusárky. Hanka je taká svojská, viac menej introvertná, má svoj názor, ale zároveň ako keby snaží sa byť súčasťou tej skupiny. Na začiatok toho filmu ju moc neberú tie ostatní holky, ale potom vlastne už sa to nejak počas príbehu sa to zmení.